Za našich mladých let, to je věta, kterou každý člověk ve svém životě předpokládám slyšel a nejspíš ji nebo dříve nebo později v nějaké obměně řekne i sám. Mezigenerační konflikt a škatulkování jednotlivých generací je staré jako lidstvo samo. Jaký mají na sebe generace Z a současní padesátníci názor? Chybí starším lidem sebereflexe? A jsou ti mladší chodící uzlíčci nervů? Publicista, scenárista a moderátor Luděk Staněk a influencerka Tereza Koubková přijali pozvání do DVTV. Oběma dobrý den. Dobrý den. Terezo, chtěla byste, aby vám bylo teď dvakrát tolik, než co vám je? Asi si myslím, že mám čas na to si prožít těch následujících 25 let. Není tam nic, co byste jako chtěla jako zjistit, nebo že byste záviděla těm? Určitě závidím všechny ty zkušenosti a tu moudrost, která je s tím nějakým způsobem spojená, protože pro mě to znamená, že mám všechny ty chyby a omily před sebou, ale zároveň se na ně těším. Myslím si, že se člověk musí prožít, že nestačí vědět. Povídám si hodně s mýma rodičima na to, abych je věděla a nestačí mi to, abych je nedělala sama, takže. Vy byste to chtěl opačně, Luďku? Že byste chtěl, by vám bylo 25? Výběrově samozřejmě, chtěl bych víc ne, vlasů. Myslím tím sakum prásk. To asi ne, ale jako vybral bych si, určitě bych chtěl víc testosteronu, lepší metabolismus, víc vlasů, takový ty základní věci, ale na druhou stranu ta zkušenost je vlastně docela zábavná. Že v jednu chvíli vlastně máte dojem, že už jako vám to začíná pomalu docházet a to je vlastně na tomhletom věku docela fajn. K tomu se ještě dostaneme. Zajímalo by mě, jestli máte pocit, že ta jako o 25 let mladší generace to má teď lehčí, než jste to měl vy, když vám bylo 25. Lehčí určitě ne, mají to jiný rozhodně, ale tady je potřeba říct, že naše generace specificky v Čechách. A ta naše generace, to znamená, že budeme říkat Husákovo děti nebo sedmdesátkový děti, tak vlastně to měla absolutně ještě specifický tím, že tam byl ten komunismus rozdělen tím rokem 89 a spoustu dalších věcí. Takže my jsme taková jako dost vlastně... Specifický jako, znamená co? Že tam bylo několik zlomů, že tam vlastně nebylo to lineární, byly tam opravdu jako dramatický sociální změny, kulturní změny, který vlastně někoho zastihli a tam už pak rozhodovalo fakt to, jestli vás to zastihne, když je vám 15 a ještě jako nic nestíháte, nebo když je vám 18 a už jako trošku něco pobíráte. Mě by vlastně zajímalo, jestli když se díváte na jako tuhle generaci, já jsem tady trošku v konfliktu zájmu, ale budu se snažit to moderovat, na tuhle generaci. A tuhle generaci. Jako, sem tam je slyšet, že vlastně ta generace, která dospívala v 90. letech, takže to měla vlastně poměrně jednoduchý, protože ke všemu přišla na půl jako slepý houslím. Tak by mě zajímalo, jestli si to myslíte podobně. Jo, to si asi nemyslím, že to měla jednoduchý. Měla to v nějakých aspektech jednodušší. Ta bytová situace, ale taky úplně třeba nebyla úplně jednoduchá. Jakože o tom se třeba bavíme nejvíc, když srovnáváme ty dvě doby, ale ta bytová situace jako taky pro vás znamenalo, že jste museli do svatby bydlet u svých rodičů v 4 prostě v nějakém jednokákáčku a potom se čekalo v nějakém pořadníku na byt. Dneska prostě jdeme a chceme byt a prostě víme, že nějaký seženeme. Ten byt je strašný, je to náročný si ho jako najít. A je drahý. Je za extrémní peníze a víme, že si nemůžeme dovolit hypotéku, což je jako problém, že tehdy to jako vlastně šlo, ty 90 v tom bylo takový divoký docela, ale jinak jsou to dvě nesrovnatelné situace, že jako na obou je něco jednoduchý a něco těžký, ale úplně jako něco jiného, takže se to nedá moc srovnat. Budu dělat jenom čárky, k čemu se chci vrátit, k bydlení se rozhodně chci vrátit. Mě by zajímalo, jestli se flákáte. Jak v čem? Myslím si, že z našeho pohledu ne, ale je otázka, s čím se to srovnává, protože asi se flákáme oproti tomu, jaký byly představy kdysi, třeba o práci nebo takhle, tak vlastně tehdy se jako lidi museli podstatně víc snažit. Zároveň to snažit třeba znamenalo, že se chodilo do kolbenky, kde se můj táta naučil hrát šachy, protože většinou během směny nedělali nic jiného, než to, že hráli šachy. A, takže jako taky otázka třeba jako srovnávání tady těch věcí. Ale rozhodně máme touhu mít volnější ty dny pracovní hodně. Vy jste se flákal, Luďku? Já jsem... 20, 25. To bylo právě v takový té době, kdy bylo příliš mnoho impulzů, potom
v těch 90. letech, kdy jste opravdu musel nabírat, jako vlastně všechno bylo úplně nový, každá situace vlastně byla úplně jako neznámá pro kohokoliv, takže jste se vlastně neflákal, spíš jste se snažil nějakým způsobem zorientovat, ale já jsem velký příznivec flákání, respektive jsem jeho velký propagátor, protože si myslím, že já jsem skutečně ještě byl částečně chycený tou dobou, o který se tady mluví, že vlastně jako do té práce vlastně musíte chodit, je to takový ten vymezený čas na práci a ten vymezený Jasně. čas na pro sebe nebo na to osobní volno a vlastně si myslím, že ten mix, ke kterému teď jako dochází, je vlastně jako hrozně zdravý a já jsem vlastně hrozně rád, to je jedna z věcí, já jsem hrozně rád, že jsem se to teď jako na starý kolena naučil dělat. Já jsem byl vždycky hrozně nervózní, že jsem třeba v jednu hodinu odpoledne jsem jako vlastně, když jsem nic nedělal, tak jsem si říkal, já vlastně se asi jako flákám. To znamená, že když je někde jako v debatě ve veřejném prostoru jako slyšet od někoho jako vaší nebo naší generace, že jako ti mladí se vlastně o něco víc možná flákají, než někdo, kdo prostě tehdy, ať už chodil do Kolbenky se naučit hrát šachy, nebo stavěl firmu, nebo jako cokoliv, co si vzpomenu, prostě jako mantrou tehdy prostě asi bylo prostě pracovat od nevidím do nevidím, prostě aby to mělo nějaké výsledky, tak jako s tím moc nesouzníte. Jako asi je rozdíl se flákat, když jako na to máte čas, nebo čas, a když na to máte prostředky a když jste vlastně jako soustředěný na to dělat věc, která vás opravdu baví, o který jste 100% přesvědčený, že jako je to ono. Což si myslím, že vlastně v těch 90. pro tu moji generaci, najednou pro spoustu lidí se tyhle ty věci objevily. Jako objevily se takový ty, jako našel jste najednou věc, o který jste předtím nevěděl, že existuje, začala strašně bavit a vrhnul se do ní jako a dal jste jí 100% času, ať už to bylo budování firmy, nebo ať už to bylo prostě jezdění s kapelou, nebo jako každý to měl nějak. Ale to si myslím, že vlastně dnešní mladí, a já teda jako říkám předem, že vlastně nejsem příznivec tady toho jako dnešní mladí a dnešní staří, ale vlastně, že spousta lidí, mladší generace to má, takže si vlastně ráda hopsá z těch jednotlivých věcí, zkouší, co je baví a tak dále. Což vlastně my jsme neměli, protože nebylo tolik věmů, nebylo tolik jako možností si vybírat. Že jo? Vy jste našel jednu věc, byl jste rád, že jste ji našel, měl jste dojem, že to je ona a šel jste po ní. Ale dneska vlastně je taková ta tendence jako zkoušet si tohle, jestli mě to bude bavit, a když mě to nebude bavit, tak budu dělat tohleto. Což samozřejmě jako v některých lidech může evokovat jako dojem, že ty lidi vlastně jako nic moc nedělají, protože tak jenom jako zkoušejí, co je baví. Co si o tom myslíte? No, já souhlasím s tou částí, že jako skáčem. Já třeba skáču hrozně moc a vlastně mi to strašně baví. A přijde mi to skvělý, že máme tu možnost právě nezůstávat u těch věcí, které nám třeba už nedávají tolik, protože těch pracovních příležitostí nebo jakýchkoliv, ale tak ta práce je taková jako nejzásadnější, je na trhu tak hrozně moc, že budou vždycky zaplněný. A pro nás to znamená, že si vlastně můžeme vybírat, co nám zrovna aktuálně dává smysl. Jenom pardon, úplně technická. Vy jste nikdy necítila jako strach z toho, že nebudete mít práci? Ježíš, jasně, že jo. Ale ne asi takový. Jakože rozhodně si myslím, že je to nesrovnatelný, protože jsem, já třeba jsem vždycky ten strach cítila, ale měla jsem to zase tak, že jsem měla vždycky víc prací najednou. Že jsem se vždycky držela jako dva nějaký směry, a protože mě bavily. A poté, když jako jeden mi přestal dávat smysl, tak jsem ho opustila, většinou s nějakým jako těžkým srdcem, protože právě jsem měla ten jako stres, taky to, jakože co dělám a prostě, jakože je to nějaká změna, přicházím o nějakou stabilitu, ale vždycky jsem tam měla ty zadní vrátka. To se nemyslím, že je vyloženě typický, to je spíš taková, jakože, nebo jako spoustu lidí tak má, ale vím, že v tady tom jsem taková, že spíš jen neznám stopku, takže kvůli tomu jsem to měla jako takhle. Ale jinak obecně řečeno, tak určitě skáčeme víc a určitě nás to děsí, ale vždycky víme, že se jako něco najde. Vždycky víme, že tam jsou nějaký zadní vrát. To je strašně zajímavý, protože každá generace má nějaký neurozy, že jo, takový ty, ve kterých vyrůstáte a který vám jako vlastně to okolí nějak dává. A vlastně naše neuroza, jedna z takových těch klasických neuroz naše byla nezaměstnanost, že nebudete mít práci, že to bude vlastně jako, že... Proto jsem se na to ptal, a to mě jako zajímalo, jestli tam byl ten strach z toho, že nebude práce. Že to je vlastně, já když se na to vzpomenu, tak to je, ještě když jste vyrůstal za komunismu, tak to bylo, že to vás strašili, že na západě prostě jako lidi nemají práci.
práce, všichni žijou na ulicích. A potom v 90. letech vlastně v tom chaosu, tak jsi si vlastně říkal, jako musíš si něco najít, protože jako na tebe nic nezbyde. Jako si to všichni nějak jako všechno rozeberou a na tebe nezůstane nic. Takže vlastně mě to přijde taky docela zajímavý, že vlastně jako se ty neurózy, že každá ta generace zjevně nějakou má, ale jakože tam není vůbec strach, je vlastně jako pro mě fascinující. I když asi pochopitelný. Ne. No a pak ještě další věc, Terezo, která vlastně s tím trochu souvisí, a to je jako průzkumy o zhoršujícím se duševním zdraví mladých lidí. Klimatická úzkost, úzkost ze zvyšujících se nákladů na bydlení, kterou můžeme jako vtělit do věty, jako neumím si představit, že budu mít někdy jednou svůj vlastní byt, než kvůli dům a tak dále. To jsou všechno, předpokládám, témata, jako která se vás týkají. Extrémně. A zajímá mě, jestli dokážete dohlednout toho, že minimálně z nějakých reakcí na mých sociálních sítích a vůbec na sociálních sítích témata jako klimatická úzkost jsou pro generaci, jako je třeba Luděk Staněk, jako něco poměrně obtížně pochopitelného. Zrovna to klima pro mě, jako klima je takový hlavní téma, protože to bylo moje studijní i pracovní nasměřování a vlastně i to moje influencerka na začátku také, jakože dělala jsem popularizaci videa, věnuju se právě těm enviro tématům, takže tady to je takový pro mě jako hluboce procítěný. Myslím si, že je to hluboce procítěný asi pro všechny z naší generace, i když pro nějaký samozřejmě méně, protože moc se zajímat o tady ty věci je taky svým způsobem jako luxus možností, protože to taky jako není to všední problém, který by musel nutně vnímat každý, i když se každý ho týká, takže to asi neřeší jako nutně úplně všichni, ale abych se dostala k tomu vlastně nějakému rozdělení. Nebo já jsem ze začátku vlastně nevěděla, na co přesně se ptáte. Já jsem rád, že jste se k tomu dostala. Já jsem začala s takovým monologem a teď mi došlo, že jsem v úzkých, že nevím, kam to směřovat. Jako super praxe teda. Super praxe. Jako to sousloví klimatický žal nebo klimatická úzkost. Mm-hmm. Tak a teď jako mluvím vlastně ze svojí vlastní zkušenosti, aniž bych chtěl sedět tady na jedné straně vedle Luďka Staňka, že to je do nějaké míry obtížně pochopitelné pro lidi, dejme tomu 50+, alespoň pro některé z nich, že někdo může něčím takovým opravdu vlastně trpět, může ho to sužovat a může to prostě mít jako extrémně velký vliv na jeho život. Mm-hmm. Tak jestli si tohle dokážete představit? No já si spíš myslím, že to je v podstatě až otázka na pana Luďka, protože já moc nechápu, jako, nebo ne, že bych to nechápala, ale vlastně nevím, kde se tam přesně ztrácí to napojení na ten problém, protože to je problém, který se týká jako nás obou, nebo jako všech úplně. A my to procitujeme hodně kvůli tomu, že je to teďka hodně řešený, protože samozřejmě se to nějakým způsobem zhoršuje a musíme to řešit a je to pro nás přesně kvůli tomu velký téma, ale vlastně... To znamená, ta otázka je, jako kde se ztratilo to pochopení případné k tomu, jako čemu se říká klimatická úzkost? Luďku? Nebo jaké emoce to ve vás? Myslím, že ve mně to vyvolává... Je to problém, který si já nebo spousta lidí z mých generace možná jako uvědomujeme, ale zároveň pro nás... není tak palčivej v tom smyslu, že to máte jako s hudbou. Prostě jako nejdůležitější jsou věci, které jste slyšeli do 30 let a ty už pak jako vlastně s váma jdou pořád. A vlastně pro nás, který vyrůstali zase, jako naše neurozy byly vlastně jiný. Naše neuroza bylo to, že všichni zhyneme v jaderný apokalypse, která jako naprosto neodvratně nastane při prostě souboji atomových bomb mezi Spojenýma státama a Sovětským svazem, tak my vlastně jsme asi v tomhletom, jako nevím, jestli to slovo je otrlejší nebo cyničtější, nebo tak, ale prostě myslím, že neuroza naší generace bylo spíš tohle. My jsme jako byli přesvědčeni, že ten svět tak jako tak skončí a vlastně nějak nás to asi jako mírně vlastně cyničtilo.